Čes, mám tady druhý vidko, hej, musím jít rychle, protože jestli to bude moc dlouhý video, tak to bude špatenka. Viděl, jak jsem nalil pivo? Nalil si pivo, jo? Je to moje druhý, za to bych pak liskal, protože tam to mělo 278 mega. I nechtěl jsem mi to posílat, protože by to došlo až někdy zítra, ty bys to stejně nestál, takže si dám to druhý a bude to pěkně vydržet. A je to, víš, jak počínej z kamery, abych nemenší. No, tomto jsem neexamoval rychle, abych se pravdu přiznal. Bylo to takový pomalejší, jo. Jej, jdu si jednu značku, mám tady, jo, dvě, abych věděl. Prázdný, jo. Je otevřený. Prázdný pivka v pokoju normálně nemám, ne. To stejnak bude dlouho trvat dost. Je na. Já nevím to nalivat, víš. Ale jako, není to moc dobrý, jo, to nevím, co vám na tom chutná lidi. Tak, kopola, ne? Jako, když ne kopola, tak voda stačí, fakt, voda stačí. Ne, dělám si srandu. Víte, co chcete? Hold, někomu to nechutná, tak mu to nemějte za zlý a nemusíte do něho nutit nějaký patoky prostě. Jako, možná na to něco bude, že to je zdravý, ale zatím to zná většinu lidí, tak to má akorát velký pupky. Jako na většinu, myslím těch starýho žralce. No, ty máš taky rád velký pupek, to tak dobře, no. Ne, co bych dovolil, já si srandu. Taky nejsem to k čemu, taky mám dost tak báchor, víš, jak takový, no. Jo, nebudu toho zdržovat, krátký vidko, vidíš. Minule jsem taky ukazoval risku, tak teď ho taky schválně ukážu. Check this out, vidíš to? Nová kamera, ale vidíš. No. Dobrý. Na zdraví na tebe, bez dlouhých keců, zdar. Česmír. Dobrý vidko, ne?